Učitel učí, řidič řídí. Uklízečka uklízí, mluvčí mluví. Rybář rybaří, farmář farmaří. Podvodnice podvádí, tlumočnice tlumočí. Myslitel myslí, poradce radí. Pijanka pije, svědkyně svědčí. Zpěvák zpívá, prodavač prodává. Dívačka se dívá, komentátorka komentuje. Moderátor moderuje, spekulant spekuluje. Šéfka šéfuje, režisérka režíruje. Fotograf fotografuje, programátor programuje. Návštěvnice navštěvuje. Herač hraje, hráč hraje. Malířka maluje, tanečnice tancuje. Student studuje, spisovatel píše. Lovkyně loví, běžkyně běží. Pekař peče, Výudce vede, strážkyně stráží, skokanka skáče. chodec chodí, lhář lže. Chodkyně chodí, lhářka lže. Snílek sní, bojovník bojuje. Snílka sní, bojovnice bojuje.